Tak toto bude video po dlouhé době a budeme hrát Grow a Garden. Že jak můžete vidět, já už jsem to hrála, bude to 1, bude to první díl. Mám už docela velkou zahradu, ne úplně velkou, ale chci to dotáhnout hodně nahoru. Hodně. Takže jdeme na to. Já vám představím teď moji zahradu. Moje zahrada vypadá teda takhle. Tak když to oddálím. Takhle vypadá moje zahrada. Pojďte se kouknout. Tady mám prostě kokosy. Tady mám Amber Lily. Mám tady 3 Amber Lily. Tam je další a tam je další. Mám tu docela dost svítících věcí. Tak. A tak je to první díl z Grow a Garden. A měla bych sem si tady, vím, jako už, jak to tady chodí, znám to, klam, tak. Já jsem si tady vykraftila, vlastně, nevím, jak bych to řekla, ale tak pojďte si to se mnou otevřít, akorát já nevím jenom, kde to mám. Tady, tak modlete se mnou, mám něco fakt dobrýho, jo. Se nevím, co to je, ale to mi je úplně jedno. Je to rare, ale už jsem já. Nevadí. Vypadá to takhle. Tak pojďte si to se mnou někde zasadit. Si to dám? To nevím. Asi tady. Jsem si to zasadila. Jdu se kouknu, jestli tam nejsou nové semínka. Ale přidali tu nové semínko Sugar Apple, takže, ale to bude stát hodně, takže nevím, mám 42 milionů, ani nevím, jak se mi to bere. Já už jsem, jak jsem dneska hrála, tak jsem měla 30 něco, nebo 20 něco. No. Měla jsem už jednou víc, už jsem měla jednou 116 milionů něco. Takže tak, a takhle vypadá moje zahrada, tak jdeme si, počkám, až tam něco bude, tak asi si pojďte se mnou udělat medíky. Kouknu se, jestli tu něco mám, no aha, tak nemám nic, no. Zlatého, tak se dokouknu na moji zahrádku, jestli nemám něco zlatého. Prosím, ježiš, tady je. Jo, tak tady mám zlatý, dobrý. Ještě tady dolů se nějak musím dostat. Ne! Ach jo. Zatunutý obchůdek se semínkama. Tak se jdeme kouknout, co tam mají. Bambusy to nechce, to je nudná. No, nic. A kdyby někdo nevěděl, co je to za hru, tak je to vlastně hra, kde si děláte vlastně svoji zahrádku. A vlastně je to tady nejvíc populární hra. Takže proto to hraju a jako baví mě to docela. Si koupila watermelon, což je vodní melon, kdyby někdo nevěděl. Mám tu už moc místa, ale ještě jo. A pojďte se kouknout se mnou, jaký velký melon mi vyrostl. To nepochopíte. Jo, to je melon. Toto je melon. Dámy a pánové. Napojila se na mě kamoška. Toto je melon. Tohle. Ach jo. Ne, hop. Mě vždycky odsudí. Toto je můj nový herní kanál, samozřejmě, už je to můj 3. kanál. A můžete tady očekávat hodně velmi často videa. Jo, můžeme to rozjet jako vždycky, na každém kanále, to vždycky rozjedeme. A takže tak.
Vezmeme mi to. Jo, aha, dobře. Jo, dělám si medík. A kdyby někdo nevěděl, co se tady dělá, tak tady se dělá med. Vlastně každou hodinu, tak vám lítají včeličky, opilujou vám. Prostě všechno možné. A ještě tam něco zlatého mám, jako ty kokosy, jako všechno. Vám opilujou něco jenom. A potom vy to vezmete, dáte to tady tomuto týpkovi. A potom prostě musíte mít do 10 kg, jak tady vidíte. A potom, jak tady sbíráte, tady vidíte v dolním levém rohu, vidíte, já mám teď 33 medů, jo, není to moc. Já jsem nich aj více. A potom tady dáte, prostě si povídáte se včeličko a dáte tu 2. A tady si vlastně můžete vybrat, co chcete. A já chci ten flower seed pack. A vlastně vy si to tady takhle otevřete. Aha. A modleme se, ať tam mám něco fakt dobrýho. Jako, jo, je to taky dobré, není to úplně nejlepší, ale jako stojí to za to. Tím, tak to nevím. Tadyk. Tak tady nemám místo, jo, dobrý. Tady mám kravičku, ještě někde opici, tady opičku, ještě tu něco mám, ale nevím, co ani za zvíře. Dáte to síl, tak, tak tady prodáváte věci. Tady můžete tu 2, když dáte tu 2, tak musíte držet to ovoce nebo tu zeleninu, a proto dáte to 1, a když dáte tu 1, tak prodáte celý svůj inventář. Jsem dostala něco. A tady dole není to celý inventář, ale tady v baťušku, tak vlastně tady je váš celý inventář, jo, vleze se vám toho tu hodně. A to bylo takové kratší video. Je to má první video, tady toto je jako další. Normální video, ne short, ale tak budou určitě vycházet videa. Takže se těšte a bye bye. Mám vás ráda. Pa, pa.